Čím více se blížily Drážďany, tím více v nás rostlo napětí. Jednak z toho neznámého, co nás čeká, a jednak z toho, jak to v cizí zemi jazykově zvládneme. Po příjezdu a ubytování jsme si šli prohlédnout město. Nejprve nás naše kroky zavedly ke Zwingeru. V této impozantní stavbě je třeba obrazárna starých mistrů nebo sbírka výrobků z míšeňského porcelánu. My jsme však do budovy nevstoupili. Tu věž, kterou teď vidíte hotovou, tak to teprve stavěli. Já doufám, že bylo úplně vedro, než bylo úplně tak 400 stupňů. Na tom mostě máš aj značky, je? Hlavní, vedlejší. Centrum Drážďan je velmi rušné. Naštěstí se tu však také nacházejí místa, kde si lze odpočinout. Viděl jsi? Máš ho? Já si nepřikladu. Ani dobře běží. Den jsme začali prohlídkou školy, do které budeme do konce týdne docházet. Okay. Yeah, and this is a little history of the telephones and so you To měl ještě tata. Je strašně tmavé tady zde. Ne, to chceš to přisvítit dneska? Její žáci nás seznámili s jednotlivými učebnami a řekli nám, co se v nich vyučuje. For example, the writing with 10 fingers on the keyboard and later most of them they work in the secretary. Naším prvním úkolem bylo, abychom na počítači v programu Microsoft PowerPoint vytvořili každý prezentaci. Pomocí ní jsme se pak našim německým kolegům představili. Dorozumívacím jazykem byla angličtina. And 1 year learn Germany and then study on university. Something my family. I have 2 brothers. My first brother named Peter. He has 20 years. He is a student. He studied high school college. Second brother named Martin. He is 7 years old. I was born the 1st of December 1989 in Baby Hospital, Ostrava, but I live in Ostrava, Poruba. I have one sister. She is 5 years old and she is son of our family. And I have mom, Alexandra, dad, George, and Georgina. Zakrajčí, Honza is the same like Jan. And on next slide will be some information about me. So I was born 3rd August 1990. Maybe. So I'm 70 years old. I live in family house in city near Ostrava, and the city is called Baskorov. And I have one sister. She's younger than me, and she's 13
I like TV serials like IT Crowd, Stargate and Simpsons. Odpoledne nás němečtí žáci provedli po Pragerstraße. Je zde celá řada zajímavých obchůdků, obchodů i obchodních domů. Dalším cílem naší společné procházky byl Frauenkirche. Kostel, který byl za druhé světové války zcela zničen a teprve před pár lety od základu znovu postaven. V jeho okolí je možno potkat řadu všelijakých kejklířů. Okay. Na pokoji rozhodně nebyla nouze o zábavu. Každý se bavil, jak uměl. Vždyte ještě. To nevleží. Ve středu již došlo na praktickou činnost. Děvčata prováděla odizolování kabelů. Kluci měli za úkol spojit 2 kabely. Prvním krokem bylo umístění jednotlivých vodičů prvního kabelu do spojky. Good. And the next on the gray? Nice. Druhým krokem bylo umístění vodičů druhého kabelu do spojky. Nyní už je možno spojku sevřít speciálními kleštěmi. And then? So, you must hold it and it makes clack and then... Sevření nebylo snadné, ale nakonec se povedlo. Well done. You can take these cables out. Oh. Posledním krokem bylo nasazení bužírky, která se působením tepla smrští, obepne a utěsní kabel. Zahřátí bužírky na potřebnou teplotu se provádí plynovým hořákem. Yes. So, you must flame it around. Yes. Za provedenou práci jsme byli pochváleni. Good. We are finished. Is it not perfect? First. Odpoledne jsme rádi využili nabídky německých žáků na společné grilování. Těžké. Dramy. Say hello. Hello. Salut. Schönes Bier an der Kamera. Hey! Hier, Backstage. Dann haben wir noch schöne Präsi morgen hier, ein schönes Video zeigen. Und Genau. no. Oh, fuj. And that was very expensive, but today the beer is... it was cheap, sorry. It was cheap. No. Než jsme se nadáli, byl večer. I know the song, but... It's from Jamiroquai. Ah, schon klar. It's funky. Yeah.
Po škole nás Němci pozvali do lanového centra. Nejprve jsme si na sebe museli navléknout všelijaké popruhy, aby byla zajištěna naše bezpečnost. A terka, no. Ze země se zdálo vše velmi snadné, ale když jsme se ocitli nahoře a měli se vydat na první trať, byla naše odvaha ta tam. Tak já nespěchám, já nespěch pomalu, abych se rozkopal, a co potom? Tak dívej se, když abych stál na té noze, tak... Já vás počkám po konci, jo? Uvidíte. To uvidím já a dám vám vědět. Inženýr Kubala nás překvapil, když ukázal, že se ničeho nebojí. Wie bist 8 Uhr? Steht da mal Sätze? Halb? 5:30. Teď jsem uvařila, co jsem udělala. Teď jsem uvařila. Dobre, plus? Pobyt v lanovém centru byl pro nás trhujícím zážitkem. Pokud se i vy chystáte do lanového centra, nezbývá nám, než vaše rozhodnutí vřele doporučit. Dnes jsme měli za úkol vytvořit webové stránky, ve kterých jsme měli zhodnotit předchozí dny. Po škole jsme se vypravili do Saského Švýcarska. Co je výborná věc? It's a great dance. Annie, with Germany. Yeah. And Czech? No, only a teacher. Da bist du schon so eine alte Phase durch den Eis gefahren? Das Team? Yes, frontier between Czech and yes, Germany.
Naším cílem byla vyhlídková plošina Bastaj, česky Bašta, která se vypíná vysoko na pravém břehu Labe. Turistům i horolezcům se nabízí nádherný pohled do malebného údolí Labe, na skalní město a na unikátní kamenný most. Er zieht dann nur das eine aus, praktisch sieht das raus. Er hat das doppelt. Wenn er runtergeht, hat das doppelt. Und war letzte Zeit. Bist von hinten gekommen, ja? Ja. So hinter mir her. Ja. Im Schatten. Sieht man hier ein bisschen. Schatten da oder im Schatten. Naši němečtí přátelé nám přichystali malé překvapení. Mohli jsme strávit noc uprostřed pískovcových skal. Přespali jsme v malé chatce a zpět na hotel jsme se vrátili až šťastně ráno. V sobotu jsme měli až do večeře osobní volno. Zatímco ostatní šli nakupovat, já jsem byl domluvený se svým německým známým a den jsem trávil s ním. Byli jsme se podívat u televizní věže. Dozvěděli jsme se, že věž byla krátce po sjednocení Německa pro veřejnost uzavřena. Museli jsme se spokojit jen s pohledy zvenku. Po návratu do centra Drážďan jsme se zastavili poblíž Frauenkirche na zmrzlinu a šálek kávy. Oku znalce neujde, že káva byla servírována v míšeňském porcelánu. Na večeři nás naši němečtí přátelé pozvali do restaurace. Ještě, že jsme byli pod střechou. Venku se ženili všichni čerti. Moje boty značky Mephisto opět nesklamaly a úspěšně odolávaly i tomuto nečasu. Neděle byla dnem aktivního odpočinku a poznání. Vyrazili jsme na výlet do Lipska. Nejprve jsme navštívili zoologickou zahradu. Guck mal da oben, da. To je super. To je kuribulík, no? Aha. To je neuvěřitelné. Ježiš, a to je super. Naja, die beiden wissen noch da, müssen sie ja das auch alle. Tam je taky Pavlo. A viděl jsi tam tu chobotnici? Tak to zvěděla chvíli.
To byla těžká. Mám krab. Tam se dalo sama. Sázím na tu druhou, že vyhraje. A tu černou má? A skovelnečku. Aha, já jsem měl zví. Stel weer aan de hoogte, we beginnen met... Kijk, dat is toch. Další zastávkou byl památník bitvy národů. Bitva národů byla rozhodující bitvou napoleonských válek. Odehrála se zde ve dnech 16. až 19. října 1813. Spojené armády Rakouska, Pruska, Ruska a Švédska v ní rozdrtily podstatně slabší armádu francouzského císaře Napoleona. Tenkrát se poté rezignoval a byl umístěn ve vyhnanství na ostrově Elba. Není vyloučeno, že v této bitvě bojoval někdo z mých předků. Podoba by tomu mohla nasvědčovat. Ráno jsme se přemístili do Chotěbuzy. Němečtí kolegové nás srdečně přijali a ukázali nám město. Chotěbuz leží ve spolkové zemi Braniborsko. Toto město lze označit i jako středisko lužicko-srbské kultury. Názvy ulic jsou popsány dvojjazyčně, německy a lužicko-srbsky. Do chodníku před radnicí je zapuštěno 43 medailí. Ty jsou svědky stoleté historie novodobých olympijských her a ctí 31 občanů Chotěbuzy, kteří je vyhráli na olympijských hrách. V tento den jsme si prohlédli zdejší školu. Odpoledne jsme vyrazili do Branického zámeckého parku. Tento park je považován za vrchol německého zahradního umění. V srdci parku stojí zámek dostavěný v roce 1772. Dnes je v něm umístěno muzeum knížete Pücklera. Po škole jsme měli namířeno na letní bobovou dráhu. A nikdo tu už nevědí, že na majstě vítězí. Je. Cestou zpět na hotel jsme se podívali i na povrchový důl. Dnes jsme se jeli podívat do Lübbenau. Zde jsme se plavili na lodičce po Sprévě.
Spréva je německá řeka, dlouhá 380 km. Mezi městy Neugersdorf a Ebersbach tvoří česko-německou hranici v délce několika desítek metrů a dokonce na chvíli vniká i na české území. Lisa, sag doch mal. Nee, das ist auch nicht. Das ist Feuerwehr. Feuerwehr? A wieder mehr lidi. Lepo. Fire rescue. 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 Fire rescue. Ti z nás, kteří měli dostatečnou odvahu, si mohli vyzkoušet i ovládání loďky. Pepek námořník takzvaný. Tak. Slečny? Odpoledne jsme měli možnost si vyzkoušet, jaké to je na tropickém ostrově. Navštívili jsme totiž Tropical Islands, česky tropické ostrovy. Rozloha přibližně 7 hektarů, délka 360 metrů a šířka 210 metrů. Je to hala, ve které se původně stavěly vzducholodě. Později to byla sovětská základna. Dnes je zde několik bazénů, jeskyně, vodopád, laguna, deštný prales, jižní moře a písečná pláž. Pracuje zde na 800 lidí a provoz stojí ročně 30 milionů euro. Uvádí se, že jde o světově největší vnitřní vodní komplex, který může denně navštívit až 7 000 návštěvníků. Předposlední den našeho pobytu v Německu jsme se vypravili do hlavního města Německa, do Berlína. Po příjezdu nás nenapadlo nic lepšího, než se na Berlín podívat pěkně z výšky, z kavárny v televizní věži. Naštěstí jsme nemuseli nahoru šlapat po svých, ale svezli jsme se rychlovýtahem. Rychlost pohybu 6 metrů za sekundu. Televizní věž má v místě kavárny průměr 29 metrů. Kavárna se otočí kolem své osy jednou za 30 minut. Wir werden ja rechts erstmal hier den Dann treffen wir uns am Brandenburger, das ist am einfachsten. Ja. Welcome to Berlin. Po vydatné snídaní jsme si prohlédli město plavbou na vyhlídkové lodi po Sprévě. Das dort
der ganze Ort von der Wasser. Bitte mal fang ich jetzt. Das war kurz danach, ne? Ja, das war 2001. Virtual Machine. Virtual Machine. Virtual Machine. Virtual Machine. Mit darüber retten können. Rechts das Radisson SAS Hotel, die Wartermeister. Und sogar als Immobilien aus dem Jahre 1904 hier zu erblicken. In den Innenhof gemacht und da wäre Gerhard Schröder damals fast verrückt geworden. Will man ja nicht, dass der Bundeskanzler verrückt wird, also hat man den Hubschrauberlandeplatz verrückt. Und zwar gegenüberliegend, ein bisschen weiter flussabwärts. Und wenn Angela dort landet, dann wird sie mit Dienstwagen abgeholt und über die untere Brücke ins Büro gefahren. Nakonec zbyl i čas, abychom si prohlédli místa, která bychom z lodi neviděli. Oh, we would see. Der hat das gerade verkauft, das war Das ist dann Weg jako hodně luxus. Virtual Machine? Virtual Machine? Ne, fakt je dobrý, fakt je dobrý. Tak konečně se dočkala. Ano, ale mám to Extra zadarmo. velký, extra chutný. Mám to zadarmo, oni byli tak hodní, že nám dali ochutnávku jako chudým Čechům. Fakt dobrý. Co říkáš? Dobré. Chutná? Den našeho odjezdu. Vstávali jsme již ve 4 hodiny ráno, abychom stihli vlak, kterým jsme měli odjet do Prahy. Nečekaná výluka na trati naši cestu domů značně zkomplikovala. V době, kdy jsme měli již v Ostravě vystupovat z Pendolína, jsme náhradním autobusem teprve mířili do nedalekého města Bad Schandau. Vy jste nám poslali jeli takovým pěkným autobusem. Náš učitel však nestrácel dobrou náladu a snažil se nás podpořit, jak jen to šlo. V Bad Schandau jsme zdaleka nebyli jediní, kdo u českého průvodčího sháněl informace, jak se dostat do Prahy. Kde to je? To vůbec nevím, kde to je. Is it Austria or Germany? Germany, Austria? I'm not sure. Taky nevidí, kde to je. I am Czech, jo. To vůbec nevím, kde to je. Nakonec jsme však všichni dorazili ve zdraví domů.